Takže zdar po delší pauze. Jsem byl teďka nachcípanej. Poslední stream jsem měl v pondělí, takže týden. A v úterý jsem se probudil, tyjo, jak kdyby mě přijel vlak a říkám, co je, kurva, úplně mě to sundalo. Do pátku jsem ležel, hotovo, nevím co jsem měl, s tu moju angínu. A ještě jsou takovej furt jetej. A už jsem si říkal, že musíme dát stream, kurva, takže jsem dneska tady už. Zababušená, aby mě nebyla zima, protože venku ty vole už 4 bezděláci umrzli. Tak to zkusíme, snad mě nevodem do hlasivky, no. Tak dáme kachníčky. Na Star Rapture nemám teďka mozek, abych tam něco vymýšlel. Takže si zastřílíme. Hoši, musím vám něco říct, jo. Kamoš mě, už je to, já nevím jak dlouho, třeba půl roku posílal video o nějaké hře jménem Hytale, že to je něco jak Minecraft. Já jsem nikdy Minecraft nehrál, nikdy se mi to nelíbilo. A že si bychom to pak nedali, říkám, jako můžem to vyzkoušet. Nemám nic proti tomu, na videu to vypadalo docela zajímavě. No tak to teďka vyšlo, že? Žádný poskytovatel Steam nebo něco takového, prostě přes launcher, že? To valí. Tak jsem to koupil. 5 bábo to stálo. Nainstaloval jsem to, všechno dobrý. Začal jsem to hrát, říkám, pičo, vypadá tak z roku 1, 2, 3, ale tak třeba to bude dobrý. No. První věc, co jsem zjistil s kamošem, že se nemůžeme k sobě napojit. Nevím proč, nechce se mi to řešit. Prostě to nešlo, ani on ke mně, ani já k němu. Furt nám to psalo tu stejnou kokotinu. Říkám, dobrý, no, tak kupoval jsem to, že to budeme hrát spolu, tak to hrajeme každý sám. Tak hraju. Už jsem si tam postavil jako pěknou haciendu, ty vole, už se mi to začalo líbit, teď jsem tam zjistil něco, jak se dělá, říkám, dobrý, asi dobrý. Hraju a tam máte v main lince se dostat na nějaký ostrov, jakože, jo, portálem. Hoši, vlezu do portálu, udělám tam nějaký ten úkol, dobré, vracím se, piča, omylem vlezu zpátky, crash, hra spadla, vyskočilo mi nějaký alert, vole, jo, prostě pičo. Říkám, no, může se to stát, je to v předběžňáku, že jo. Hoši. Najdu zpátky do hry, dám load. Načetlo mi to na tom ostrově, říkám, OK, hra běží. Vlezu do toho portálu, šluz, hotovo, čau. Normálně to vyhodilo obrazovku, vole, error connect, vole, že jsou smazaný, vole, z toho mýho ostrova a buď reconnect, co vás hodí zpátky zase na ten ostrov, před ten portál a jakmile vlezete do toho portálu, tak auf Wiedersehen, game over. Takže pičo, celý postup, vole, všechno, co jsem tam dělal, pičo, je úplně na hovno, protože jakmile vlezu do toho portálu, tak šluz. A dneska, teďka před chvílou jsem to ještě zkoušel, jestli se to třeba nevyspínkalo, a mě to ignoruje, na mě nereagují ani ty NPCčka tam a když chci prolíst tím portálem, tak normálně jenom prondu. Jako prondu skrz ten portál a on mě vůbec nezaznamená, takže říkám, jako kvalita, vole, za 500. Říkám, to jsem si radši mohl koupit, vole, 2 mekáče, vole. Denis, smrdí ti strašně z držky, jo, nemluv na mě. No. Takže super, jako no, říkám, mohl jsem si koupit na stream jinou hru, než takovou sračku, vole, pro děcka. A jako, kdyby to bylo aspoň na Steamu, tak to refundnu, že jo, ale vole, jak se to refunduje, tady to vůbec nevím. Hoši, a
vlezl jsem na Facebooku do nějaký skupiny Hightail, CZSK. Normálně jsem to nahrál, to video, co to dělá. Říkám, jako lidi jsou asi znali z toho Minecrafta, třeba mě někdo poradí, víš co. Tak jsem nahrál video, co mi to dělá, napsal jsem tam k tomu něco, hoši. Teď se podržte, pičo. Moje borec mi napsal, že to bude asi chyba v počítaču nebo v internetovém připojení. Nevím, piče, jsi dělal na MIT, pičo, nebo na Kociánce, ty vole, ale to by mě fakt jako nenapadlo, pičo. A další mě napsal, že to bude asi taky chyba v počítači, no. Takže jako, borci dík, ty pičo, úplně teď vím, co s tím je, no. To je, když hoši přijedete, vole, do autoservisu a zeptáte se, vole, mechanika, co to je, a on vám řekne, že je to rozbitý, pičo, jo. To asi, vole, tak mě to pomohlo. Takže když to zprovozním někdy časem, protože já nemám nervy na to začínat znova, mě to totiž nebaví, vole. Jo, já už začínám být alergický na ty předběžné sračky, vole, co oni dělají. To je takový to, víte co, nechce se nám s tím už srat, vydáme to, jo, schrábneme ty lové, a když se nám bude chtít, tak to pak třeba někdy doděláme tu hru, ale jako hrajte si to tady takhle, vole, a aspoň se vyvarujeme, když s tím něco bude, tak se můžeme vymluvit na to, že je to běžný přístup, jo. To je předběžný. Prostě, vole, horor. Takže zase jsou ukačenek. Nicméně, tady, vole, je trošku progres, jo, už tady nemám jenom... Pardon, už tady nemám jenom, vole, workbench a obchodníka, už se to tady trošku rozrostlo. Máme tady nový hračky. Tarkov jsem nikdy nehrál, jako Escape from Tarkov. Vím jenom přes kamoša o tom. A když jsem mu říkal, že tady je třeba tohle, mining machine, kde vlastně těžíte přes grafiky bitcoiny, tak mi říkal, že je to i v Tarkovu. To se docela čuměl tady na tu blbost, to je dobrý, no. A já jsem ty grafiky prodával, no, říkám, pičo, na co jsou mi tady grafiky, ne. Kdybych věděl, no. Takže jsem zjistil, že plno věcí, co tady jsem prodával, teď potřebuju. Tady ten bankomat mě baví, ten je dobrý. No. A jo, a co jsem se díval na videa, tak normálně tady tenhle skládek, co se mi tady objevil, čímž pádem mi jako zvětšil ten prostor, tak jako nikde není, tak já nevím, co mám za verzi. A tady to Ačko na té stěně, co mělo být, tam taky není. Tak nevím. Nevím, co s tím je. Tak už jsou na nové mapě, mám tady ten teleport. Počkej, nevím, kde jsem to hrál s váma. Warhouse jsem hrál, jo, ale nehrál jsem s váma ten dog. Ten je hustý, ale ten je na lístek. Já nevím, jestli teďka nějaký mám. Aha, já jsem tady ještě nedal ty věcičky, už teď zase nemám kurva místo. Podíváme se. Ještě 18 známek. Tady se mě teď hodně šiklo. Pecka, vyřešený problém. Proč nemůžu toto? Jo, to chce tu kokotinu a to bych si mohl koupit. Injection case. Já vím, že to prodával tady ten, tam to jsou určitě ty steroidy, vole. Tady nic nemám. Ne. To je nějaký startovací pack se steroidama bez takového. To kup. Já potřebuju místo. Schválně, co v tom je? Aha. Počkej. Aha, do toho se dají dát jako ty, jo. Tak ušetří to místo, no. Prachu mám teď dost, takže v pohodě. Tak já si tam třeba ještě vyházet to je jogurt.
Kde mám vyčistit ty hajzle? Mám nějaký úkol? Počkej, to je... Toto furt nevím, vole. V čem to je ground zone? To je ground zero. Tady. Farm town, aha. Tak jo. A okolo se kupuje ten lístek do... Kurva, co je? Okolo se to kupuje. Počkej, nebylo to tady v tom. Jo. Škoda, že je jednorázový, no. Počkej, nábojů moc nemám, ale... Snipera... No, musíme ještě nábojky. Už vím, proč nešli kupovat ty náboje, teda vyrábět ty náboje. Co je zase nemám? Dobře. To se vyrábí z těch rasty, z těch rezavých nábojů totiž, no. Tak pojď, potřebuji Elka, samý magi tady mám. Já nemám vůbec Elkovi. To je průser. Asi čas vyměnit kvér. Protože AR-kových tady mám. Asi jo, asi vyměníme kvéra teda. Kurva, to bude rozdíl. 14. Ale 15, to by nemusela být taková bolest, ale... Skup to má. A je to na AR. Tak vezmeme tohle. Rifle. Battle rifle. A to je na battle rifle. 23. Dobré, tak to přehodíme. Tím pádem. Tak. A vezmeme ještě advance. Tak. Sniper to asi bude stačit na 21, bo stejně s tím moc jako nestřílím. Granáty máme, smoke až taky. Tak opravíme ještě věci a... A jo, já na to mám baterku, tak to asi... Ne. Ještě musíme změnit. Dobré, jsme ready. Počkej, co? Vteřinečku, já se jenom něco podívám. Proč mi to píše Star Rapture jako?
Aha. Tak to ne. No, už se to změnilo, jsem měl špatný popisek. A proč? Je. Tak, dobré. No dobré, dobré, už to je. Tak jo. Takže jdeme to. Jdeme do toho Farm Townu, nebo co to je. To je zatím největší mapa, co jsem tady hrál. Já jsem si neskontroloval tu bouřku do prdele. Jo, dobrý. Za hodinu. Jak jsem to hrál, když jsem byl nemocný, tak jsem si nevšiml, že začíná bouřka. A jak jsem utíkal, jak to začalo, tak ono vás to začne damageovat a já jsem utíkal a nestihl jsem vlízt do toho exitu a zabilo mě to. A nevěděl jsem, jestli mi ten loot zmizne nebo jak dlouho tam vydrží, tak jsem nervózně chodil v bunkru furt. A našel jsem si na netu, že dokud se tam nevrátím, tak ten loot tam bude, no a tak kokot nedočkavej, že jsem tam, protože jsem našel nějakou injekci, co vám dá jakoby imunitu na tu první fázi bouřky, což ještě byla první fáze. Kam no, cajk, pičo, mám injekci, ne? Tam na hrdinu vylezl, sebral jsem 2 věci a zdechl jsem znova. Říkám, ty jsi pičus, vole. Tak jsem přišel tady o tu helmu jsem přišel a našel jsem mu teprve včera, jo. Ale už mám dobré věci, lepší než jsem měl, takže to už tak nebolí, ale hlavně jsem nepřišel o tu snipu, no to bylo hlavní. Ale prostě kokot, no jako, nemohl jsem chvíli počkat, že? A to už mám, to nevadí. Horká hlava, velký problémy. Jo, dívejte. To je obrovský, jo. Nevím, co to tady je za šmucika, vole, tady to, co tady chodí. Ale jestli je to nějaký boss, tak ten by mě asi... Jo a... Kde jsem to byl? No tady někde jsem byl. A... Jo, tady u té brány. Tady u té brány. Slyším dupání. A já říkám, a zase bosíček nějaký. Pičo, on měl, vole, RPGčko, ty vole, ten mě málem rozstřílel na hovna. Naštěstí jsem mu sundal, ale teda to jako... Ten kdyby se trefil, tak bylo po mně. Uděláme ninja style. Se moc nepovedlo. Takže už sbírám aj ty rasty, vole, ty rezavý kulky, protože se z toho dají vyrábět ty klasický. Ole, co to je? Pistol, externet, muzzle. Se prodá. Tak tady jsou, jo, tady jsou daný ty exity.
Bubble 1. To bychom mohli. To si uděláme. Nebo ne nahoře. Počkej, toho netrefím nahoru. Hele, hvězdičkový. Už není. Ale to nemá žádný ty. Nevadí, vezmeme si to místo pálčidla, dáme to petíkovi. AR-kový. Počkej, kde je ten? Jo, tady. Jako pěkně mi to hnulo žlučí ten Hytale, no. Prostě, vole, mají to vydat tu hru a ne takový furt předběž, ty vole, snad Valheim, jak už dlouho žije, ty vole, a to je snad furt v předběžném přístupu. Jo. Hrozný, jako. Já bych jim dal limit. Prostě, můžete to vydat v předběžném přístupu, ale třeba do půl roku to musí být ofiko. Jo? A ne takový, vole, že celý život to bude v předběžném přístupu, vole. Co to je? To můžu sežrat. Vychcený jak díra do sněhu, někteří ti vývojáři. Počkej, není to nějaký krtinec? Ne. Bože, ať mě tam nezabijou. To bych nedal. Dneska ne. Tak jdem to zkusit. Ty pičo, vole. Už je to tady, vole. Se to tady řeže. Co to je, vole? A jo, to je ten teleport. Koukat. No, to si vezmeme, to teď budeme potřebovat. Hele. Mám plnej. Dobře, jak jsme to přežili, myslel jsem, že to bude horší. Jednou zase teleportl, tak jsou taky ty mochomůrky, ne? Protože tam byly 4, já jsem byl uprostřed, to bylo hrozný. Mám skoupa na tom, na té snajpře a dívejte, jako to je úplně hustý. Mohl jsem ho nechat dojít, ty vole, ty tam budu muset jít. Blbec. Měl kamoša. Oni vždycky bývají v grupě, tady ti černí šmejdi. Hele, voda. Tu vezmu, protože mám jenom jednu. Jak jsou na tomto? A dá se. Tak. Restaurace. Supermarket. Hele, co jsou ty hajzle? To potřebuji vyčistit. Jo, dobrá dodávka. Hlavně nechci potkat toho šmejda s tím RPGčkem, to bych... Jo.
No, tak to není ono. Tak asi to bude jinde. Ketchup dortík, ten tady. Potřebovat na ty updaty. A teď by se mi hodila ta baterka. A našel jsem noktovizor, tyjo. Normálně si to dáte místo, ono je to tady místo toho. Tady na face, jakože, myslím. Jo. Jo, na oči, jako no a... Pardon. Normálně vidíte černobíle, ale vidíte jak ve dne. Zase captured. Hele, cache registr. Ty vole, co jsem se kurva lekal. Ty vole. Sežer tu dýňu, kámo. Vezmeme mají tady to. Nám to dávají trošku toho vody, no. Co to slyším? Mám, že to byl barel. A v restauraci nic není, půjdeme se pak do supermarketu. Či já si vždycky leknu, tak to obsat tady. Vždycky vynoři od někud. Hele, blueprint. Tady je to ostrý. Slyšíte to dupání, to je nějaký zase místní boss. Kurva, všechno vybraný ty kasy. A tady něco je? Love. Stun grenade. Může být. Byl sniper. Sniper rifle. Tady mám co? Tady to není, aha. To je velký. Ty vole, ale to bylo jako no. Jo, to si dej rovnou. Taštička. Dal bych si taštičky s tvarohem. Jo. Musím zase koupit. A tam byl robot, tady je to. Šéfko ho pořešil. Ty brďo. Kam kde je?
mám trošku vítr tady z toho. Tam je. Tak vylez. Ty vole, zase mi utekl, ty hajzle. Já mu tam asi hodím prskavku. Ten vypadá hodně ostře, vole, co to má za kvér. Mě uvidí. Oj, ty pičo, tak ten má dobrou kadenci, ne, vole. Au! Ne. To prdele, já jsem myslel, že jde v obráceně, no tak to jsou v píči. Kokot. Do piči, vole, si o to přijdu, tak mě mrdne. Ach, že jsem se do něho sral. To je teď pěkně v piču, rychle. Pěkně v prdeli teďka, ty vole. Jo. Ty vole, no. Myslím si, že nějaký základní kvér. To nemám tu optiku, že? Kurva. Tak. Co to ještě mám za oblečení? Helmu. Zase budu vláčet jako kokot zpátky všechno. To stačí. No a potřebuji ještě. Lékárnu. Aspoň takhle. Samozřejmě náboje, že? A nějaký to jídlo. Aspoň vodu. Vezmu toto a flašu. Tady to vydrží dlouho. A to by mělo stačit, kurva. Počkej, ty jak je rychle, ne? Teďka to je hustý. Ty bitcoiny nevím na co jsou, já to teďka prodávám. Takže to je docela drahý. Komu jak je rychlej, ne? To je hustý. Komu ty vole? Blbec, blbej vole. Teď se to obnoví, že? Ti animáci, to je jasný. Kurva. Teď, si umřu, no tak to odinstaluju. No, dobrý granátek, jo, to bych si mohl dát ještě ty věci, že? Proč zase lezu sem, ty vole? Jsem jak nemocnej, vole. Jo, whisky, ty vole, whisky. Blbost.
Musím mít takovou žízeň najednou. 8. Počkej, kde je ten? Tady. Šťalevý jak prase, vole. Ty vole, co to je? Minus 43 horizont recoil. A jo, to je ta, já si myslím, že to je pažba, to je grip. No, nechci dík. Co ty tady máš? Nic zajímavý. Ty vole. Prosím, ať neumřu. Ty pičo, tady je robot, vole. Kurva. To jsou nervy, vole. Tak tam jsou, vole, mrtvej. Já nemám ty sluchátka, nevím odkud jdou, ty vole, to je v prdeli. Kama jsem ještě tak debilně chcípl, že jestli on tam bude chodit, on mě uvidí, vole. Ty na hovno, vole. Mohl by být mrtvej nebo něco, vole. Kamu, dělej. Já si půjdu hnedka do exitu, ty krása. Proč tady není, vole, vzít všechno, vole? Tak fakt musím všechno brát jako kokot takhle. Nebo si jenom jitrnice, vole, neumím to. Ty piču, dobrý, vole. Tak sušenka ti skoro nic nedá, ještě ti ubere vodu, to je skvělý, vole. Tady je to všechno teda. No není, piču, ještě jsem se podíval, ty vole. Kokot. Já jsem kus debila. To nepoberu, hoši. Ty vole, to tak nesnáším. Jsem v prdeli, vole. Jo, protože já nemám ten baťou, že?
Jebat najednou bandáž, ty vole. Takže kde to máme? Já se vrátím do toho. Ne. Už vůbec si mě nevšimněte. Já jdu hnedka zase pryč, vole. Tak. Kde ten exit? Kurva, to je až tam. To mám blíž tady, že? Počkej, ten křížek. No nic, půjdem tam teda, no, ještě kurva štrka, vole, jak svině. No, tak tady je to taky štreka, no, tak tam se celý obejít. Jdem tam. Máme 39 minut na bouři. Se dívám, že ještě chodí, ty vole. Jaký byl na hlavě, nebo co? Jo. Papiňák. Už nemá místa. Tady je taky nějaký ten kapoš, vole. Tady je robot. To aspoň kontejner, ty vole. No, tak červíky si strčte do řitě. Kde to je? Tím barákem. Drahý výlet, no. Co mám?
Něco na optice. Chápu, jak nemůže nosit brýle, ty vole, to bych umřel. Tak. Změníme love. Klíče jsem žádný nenašel, že ne? Stun granát, tyhle, to by se hodilo. Počkej. Co tady mám za tu, jo, tady mám tu dobrou. Sniper rifle. Oši, toto jsem našel, to je, vole, 50 damage, ten největší damage tady. Jo, ani tady to nemá tolik, ani toto. Tohle bude hodně zabíjet. Je rozbitý. Ale nemám tady ty. Jsou fialky. Já to nemůžu, vole, že furt zývám, no. Taky sere. To je to RPGčko, co měl. Šmejt.
Damage 10, cože? Fire rate. To nemá ani hoření. Fire spray. Critical damage multiple 100% tady tam. Hej, to musí dávat hrozný petelice tady to. Pistol. No tak to prodám tady to. Hovno. Myslím, že na jídlo si můžu nechat jenom ty pumpky, ne? Bude úplně stačit. Aspoň s ním. Tak, to bychom měli. Můžeme se tam vrátit. Tady si dám ještě ten. Mám ho. Smokáč. To je hovno, tam si dám tu dýňu. Tak. Kupíme lupin. Jsou drahý výlety. Aha. Že tam může jenom 3krát. Tak to je dobrý, no. To je blbost, teď jsem teďka už kupoval, jo, ono se to restartuje vždycky. Jo, tam je velmi lehký umřít, no. To já jsem umřel 3krát v té hře zatím. A tady to bylo čistě z blbosti, no. Minus 25% rate. No, to nemá. Tak vezmeme. Ty vole, tady je to docela obklíčený. Kolik tam bylo? 2? Ty jsou vždycky tak bohatí. A ještě jeden tam je. Ten je dobrý, vole. Že tady to mám šprojty a tady jsem ještě nebyl. A teďka to tam není, hele. Aha.
Tak to asi není staticky ty body úniku. Já myslel, že jo, kurva, takže tady ho mám. Kolik máme čas? 30 minut, no. Můžeme se tam jít podívat, ale je to píčovina, to radši půjdu sem teda. Nevím, na co vždycky čekám. Velice profesionální. Dvojka. Dvojka je kam? Dvojka je sem. Ale... Teďka ne. To nic není. Aspoň jeden šuflíček tam dát mohli teda jako. Tak si projdem tady tohle aspoň. Já mám krvácí. Škoda, že se nedají tam dolů. Aj tak krajta, to je tak na granát. Ej, to asi smáhlo ty dva. Fakt, že jo, ty vole.
bylo? Hele. Pěkná blbost. Co mal dobře skopat. Ještě, že mi to Boris neopětoval, ten granát. Potřebujeme. Počkej, co to mělo ještě? Všechno potřebujeme. A tebe seru, já si vezmu ten blueprint. Office building. A už se tady řádí odroni. Nebo roboti. Kamaráde, já si ustřelím hlavu. Ty pičo. Takže umějou to házet, no. Co to je, ty vole? To je ta helma, co to po mně chce, kámo. 4. To je lepší. A vypadá krutě, vole. Hele. Moje armora. Počkej, kolik váží. No co, tak to prohodíme za lopatku, tak. Ten byl nabouchaný, ale aspoň vím, kde tu helmu najít. Ukách. No, to je lepší. Ale tady by mohla být grafárna, ne? Ani hovno. Ty vole, hoši, dejte mě grafiku. No, hele, tady něco točili. Kolik to má?
Co ještě dáme nějakou scénku? Uj. Ale tady bych mohl ty hajzla, ne? Tak ano. Tady si můžu vybrat, kam půjdu. Tak pojďme dolů. Tady toho teda moc není. Hele. Hele, to je ono. To mám ale doma, tady ten lístek, tak aspoň víme. A to jsou... teď to neuvidím. Že to je ta labina. To je nějaký muzeum nebo co? Ty vole, to nemůžu vzít. A můžu, počkej. 3839. Je úplně mrtvo, ty vole, to byl jeden týpek, jako jo. Šmejdi. Tak. Dost suchý tady teda. Lezeme ven. Ty je prcku, jsi do toho bouchl. Pek má čelovku. Nebo noktovizor. Jenom čepku.
není tady ten. No jistě, vole, tady je ten s tím RPGčkem. Do prdele. Zatím neslyším žádný dupání, takže dobrý. Tady je co? To byla jako lékárna. Do prdele, tam jich je moc, ty vole. Kurva, tak oni jsou vevnitř, nebo co? Co to bylo, jak to, že vole krvácím? Co to střílí, vole? To je ten projektil. Ty vole, tady byly 2K. Co to je? To je na hovínka, ne? No jistě, ty vole. Cože? Komu to, co to je za šílenost, tady to? Já jsem si říkal, že to na něco je, vole. Hovínková pistolka. Tak to je prdel. Určitě tam se mohli dát aspoň grafiku. Tak to je grafika. Mě poser, ty vole, co já to ještě nenajdu. Je už plný. Počkej, já si tady budu sundat, vole. Ne, ty vole.
Ty vole. Nesmíš umřít, kámo. Ty pičo, vole. A jo, já mám hlad, vole. Dělej nájse, ty debile. Komu? Já si myslím, že mě zabijou hovna, ty vole. Dělej, musí se vyléčit, ty vole. Ještě 4. Ty to jak se nepohlídáte, tak to je v prdeli to jídlo. Má nějaký hovinkový event nebo co, kurva. I zahoď tu kravinu, ty vole. On si to jako obejde ten zmrt, jo. A jo, ono... Aha, já už vím, jak to funguje. Ono to bere tady tohle. To je dobrá píčovina. Tak ukaž, co ukrýváš. Za valby, ty vole. Takže to je hovnový shotgun a to je hovnová pistolka. Komu mám to vzít? Co si prodá za hodně? Co zase plnej, ty vole. No, to mám ještě tady. To je ten tiket, vole. Pro toho převozníka. Posilce nic. Hele, Future Console. To je dost nepříjemná zbraň teda, vole. Co to je tady to?
Ten kouř je tady moc pěkně udělaný, se mi líbí. Tak, jdem do prdele. Už ty levely nejdou tak rychle nahoru. Jo, life je, nějak bych se mohl zvýšit nahoru. To je nějaký klíče. Já můžu prodat. To je co zvědavej. To se nestakuje, za kolik to prodám, no. Nic moc. A toto? Puška ve tvaru hajzlu, to by mě nenapadlo. To si nechám, kdybych to něčemu potřeboval, ty hodiny 2. Pravíme věci. Pak jsme to našli. Granát. Skoro něco vyžaduje. Čím to bude? Electric grenade. 1 a to ani nemám, ty vole. Už můžu. Počkej. Jo, to je na ten, ale počkej, tu helmu jsem měl ještě do něčeho. Co to je? Head armor, body armor. No, tak to musím, protože tady mám toto potřebovat. PT backpack capacity. Yes. Night vision ability. Jo, nemám love. To je snad poprvé. Backpack capacity 6, to je hustý, no. Počkej, já nemám 2 bitcoiny. No, jeden tady mám. Jak máme love? O 6. Jo, a to chce nějaký tady ty space krystaly, vole, to vůbec někde. Si myslím, že to bude v těch bednách. Tak. Teďka nikam nepůjdeme, protože za 10 minut začne bouře. A to fakt venku než to téma. Tak asi jen něco mrknu. Klasika.
Ten je hodně dobrý, tady ten, no. To vyzkoušíme tady to. To je krása, 3 slotíky, tady už mám vareček. Nevím, na co tahám ten nůž tady, ty vole. To stejně nikdy nepoužiju. Ne. Kámo, challenge ferry ticket, vole. Taktik, vole, to laser, ne? Tam můžu dát na to. Jdeme to vyzkoušet. Čiže tady ta střelnice, tyjo. Tyjo. Odpadnu. Ty vole, to se stakuje ten smrad, tak to je hustý. No a jde na to mám brát ty náboje, jako. To je hustá zbraň, no. Hajzlová brokovnice. Kamo, toho není nekonečno. To se nebere ani jako munice, vole. Bude to
ale já tady mám Fario tikety. Kde jsou ty hovna? Neříkej mi, no, už jsem se lekl, že je to jídle, vole. A jo, tady to je. Tam si dělá ranu jak se víně tady ten. Furt nemůžu najít ty záchody, ty vole, co to mám ještě za úkoly? Ty vole. Poison. No, kolik mám teď kapacity? 88, ty krás. Už je pořádnýho místa. Jo, teď tam jít nemůžu. Já si zapůjdu lehnout telce, to je v prdeli. Tak se vyspíme až do 6. Jo, level 20, já mám kolik? 18. Ty, potřeba zvednout HPčka, ty. To je to Night Vision.
funguje. Jako dobrý na noc. Bych to mohl tahat u toho šmejda malýho. Ty máš jdu lehnout, já jsem úplně hotový. Se mi roztrhne držka z toho zývání. Uvidím přes den, třeba ještě dáme stream. Napíšu když tak do infa na Twitchu, kdy bude streameček další. Nic, zase si vydlehnu, asi hotovo. Jo, tak zatím čus.